Tak druhý video. Už jsme úplně na konci. Pod náma je pořádná výška. Ale porozhlídám se po okolí. Nevypadá to špatně tady vůbec. Trál je hit hrozný. Teče ze mě jak... Coši, co pivo? Pivo a Radler. Musíš hezky poprosit Olí, ale. Už na konci? Jo. Už nejste feratový panící, hele. Ještě jo, no. Ještě, aby jsme to nezakřikli, vi? Mocný finish. Tak se opravdu dobrý. Máš jížu? Tyhle země leje, to je strašný. Teďka nafilmuju sebe. Jako v té Americe. Počkej, můžu se tady nějak? Ne, počkej. Jo, takhle. Teda nechtěla bych být první, kdo tady by, no. Kdo by tady les. Takhle jo. Jedeček, zíbeček. Yes! Tak Georgi, pocity? Jako v Chorvatsku, jo? Tak jste jí holku pokořili, no. No tyve, ještě ne. Teď já můžu tě podle? Trochu se spěčovala, jak to ženský dělávají, ale dala si víc. No, bylo to no,